Moje jméno je Jirka Hanousek, je mi 33 let a jsem z Hradce Králové a živím se prodáváním nemovitostí, to znamená, že moje práce je realitní makléř. Popsal bych se jako člověk, který hledá výzvy, který se snaží jako aktivně žít a vymýšlet nové věci. A rozhodně s tím jako je propojená i moje přihláška do Survivoru, protože člověk jako úplně, i když si myslí, že ví, do čeho jde, tak to tak není a na tom ostrově se to ukáže prostě v plný síle. Bojím se, že tam nebudou ty čistý záchody, že tam vlastně nebudou ani špinavý, takže toho se bojím hodně. Já jsem se narodil, takže mám obě dvě ruce levý, takže v těch činnostech jako oheň a lovení a stavění asi moc ne, ale budu dobrý stavby vedoucí. Já budu jako rádce a držitel věcí, když někdo bude potřebovat podržet pilku, která tam není, nebo křesadlo, který musíme nejdřív vyhrát, tak v tom budu dobrý. Budu vyprávět vtipy třeba.